buňky jsou nejmenší stavební jednotky organismu. Všechny typy buněk mají tři společné věci. Mají buněčnou membránu, která odděluje obsah buňky od vnějšího prostředí, cytoplazmu, což je rozlovitá tekutina, a DNA, to je genetický materiál buňky. Existují dva základní typy buněk. Prvním typem jsou buňky eukaryotické, které obsahují organely. Ty zahrnují jádro a další speciální části. Eukaryotické buňky jsou dokonalejší komplexní buňky, které nalezáme v rostlinách a zvířatech. Druhým typem buněk jsou buňky prokaryotické. Nemají jádro ani membránou ohraničené organely. Mají genetický materiál, ten ale není uložen v jádře. Prokaryotické buňky mají pouze jednobuněčné organismy, například bakterie. Co jsou organely? Organela znamená malý orgán. Organely jsou specializované části buněk, které mají svou jedinečnou funkci. Začněme jádrem, řídícím centrem buňky. Jádro obsahuje DNA neboli genetický materiál. DNA říká buňce, co má dělat a také jak to má udělat. Chromatin je spletité rozptýlené vlákno DNA, které najdeme uvnitř jádra. Jakmile je buňka připravena k dělení, DNA se kondenzuje do struktur, které nazýváme chromozomy. Jádro obsahuje také jaderko, ve kterém vznikají ribozomy. Poté, co ribozomy opustí jádro, plní důležitou funkci syntézy neboli vytváření proteinů. Ribozomy a ostatní organely plavou v gelovité cytoplazmě. Ribozomy se mohou v cytoplazmě vyskytovat volně nebo jsou připojeny k endoplazmatickému retikulu. Někdy říkáme jen zkráceně ER. Existují dva typy ER. Drsné, na kterém jsou připojeny ribozomy, a hladké ER, na kterém ribozomy nejsou. Endoplazmatické retikulum je membránou uzavřený průchod pro transport materiálu, například proteinů, syntetizovaných ribozomy. Proteiny a další látky z ER vycházejí v malých transportních váčcích a putují do Golgiho aparátu, někdy nazývaného také Golgiho tělíska. Při průchodu Golgiho aparátem jsou proteiny upravovány do forem, které buňka umí využít. Golgiho aparát skládá proteiny do využitelných tvarů nebo k nim připojuje jiný materiál, například lipidy nebo sacharidy. Vakuoly jsou váčkovité struktury, které skladují různý materiál. V této rostlinné buňce uchovává centrální vakuola vodu. V živočišných buňkách můžeme vidět organelu, která se nazývá lizozom. Lizozomy jsou uklízeči odpadu, kteří pohlcují poničené nebo opotřebované části buňky. Obsahují enzymy, které tento buněčný odpad rozkládají. Mitochondrie jsou organely, které jsou energetickými centry živočišných i rostlinných buněk. Během procesu, kterému říkáme buněčné dýchání, vytvářejí mitochondrie molekuly ATP, které poskytují energii veškerým buněčným procesům. Buňky, které potřebují více energie, mají více mitochondrií. Buňky udržují svůj tvar pomocí cytoskeletu. Cytoskelet je tvořen jednak vláknitými mikrofilamenty, které jsou vytvořené z proteinů, a jednak z mikrotubulů, což jsou tenké duté trubičky.
Některé organismy, jako například rostliny, které jsou fotoautotrofní, což znamená, že zachycují energie ze slunečního záření, mají v buňkách organely nazývané chloroplasty. V chloroplastech probíhá fotosyntéza. Chloroplasty jsou zelené, protože obsahují zelené barvivo zvané chlorofyl. Rostlinné buňky také mají buněčnou stěnu, která poskytuje rostlinné buňce tvar, oporu a ochranu. Živočišné buňky nemají buněčnou stěnu. Existuje mnoho dalších unikátních struktur, které se vyskytují pouze v některých buňkách. Zde je několik příkladů. Například u lidí je respirační trakt lemovaný buňkami, které mají řasinky. Řasinky jsou mikroskopické vlásčité výčnělky, které se mohou pohybovat ve vlnách. Tím pomáhají zachycovat vdechnuté nečistoty, které poté vyloučíme z těla kašláním. Jiným jedinečným prvkem některých buněk je bičík. Ten mají například některé bakterie. Bičík může buňkám pomáhat v pohybu. Jediné buňky lidského těla, které mají bičík, jsou spermie. Na závěr si zopakujme. Eukaryotické buňky jsou buňky rostlin a živočichů. Mají jádro a organely ohraničené membránou. Zatímco prokaryotické buňky tvoří jednobuněčné organismy, nemají jádro ani membránou ohraničené organely. Všechny buňky mají buněčnou membránu, cytoplazmu a genetický materiál. Ačkoliv mitochondrie se nacházejí jak v rostlinách, tak i v živočišných buňkách, chloroplasty jsou pouze v rostlinných buňkách.